Již ve středu bude mít Česká republika novou úřednickou vládu. Prezident Miloš Zeman ji jmenuje přes odpor stran končící vládní koalice. Prezident tak podle ODS výrazně překročil své pravomoce a rozehrál vysokou mocenskou hru. My od začátku tvrdíme, že ta vláda vzniká na špatném základě, že v parlamentní demokracii má úřednická vláda vznikat v momentě, kdy není 101 v parlamentu. V našem parlamentu pořád je 101 poslanců, kteří chtějí podporovat vládu Miroslavy Němcové, její nominaci na premiérku vlády České republiky, a proti tomu prezident sestavuje svou vládu. Čili my nepodpoříme tuto vládu. Pro mě to není úřednická vláda. Já jsem dneska viděl hezký nadpis v Hospodářských novinách. Je to vláda ztraceného času. Já to vidím jako velké riziko pro parlamentní demokracii v naší zemi. Prezident vědomě obešel většinu poslanecké sněmovně. Na žádné demokratické zemi by se tohle to nemohlo dlouhodobě udržet. Věřím tedy, že tenhle ten marný pokus, tedy vláda Jiřího Rusnoka, velmi brzy skončí a vrátíme se do těch normálních demokratických ústavních vod. Občanští demokraté věří, že kabinet Jiřího Rusnoka nezíská ve sněmovně důvěru. Po této vládě se 4 bývalými členy KSČ by mohli získat šanci na druhý pokus sestavení kabinetu zástupci koalice. My jsme avizovali, že máme většinu v poslanecké sněmovně, a tudíž jsme chtěli ten první pokus okamžitě získat. Samozřejmě, že máme většinu a nemůžeme říct, když jsme ji chtěli poprvé, tak ji nechceme po druhé. Legitimně ji požadujeme a budeme ji požadovat. My se budeme ucházet jako koalice o druhý pokus v čele s paní Miroslavou Němcovou. To si myslím, že to je naprosto logické a je to i naše povinnosti. Já nevím, jestli je schopna tato vláda získat důvěru. To hlasování by mělo proběhnout někdy kolem 8. srpna a potom se ODS dál bude rozhodovat a předpokládáme, že pokud by došlo k druhému pokusu, tak by pan prezident měl respektovat většinu v parlamentu a druhý pokus dát paní předsedkyni poslanecké sněmovny Němcové, protože ona je nominantkou parlamentní většiny.